Dobrý den, jsem místostarosta Příbrami. Od svých kolegů jsem dostal důvěru a povedu kandidátku příbramské topky do podzimních komunálních voleb. Mám radost z toho, že jsem se v uplynulých 4 letech mohl podílet na spoustě pozitivních změn, které se v našem městě odehrály. Svůj mandát obhajuji proto, že bych rád dokončil projekty, které máme rozpracované. Jedná se například o celkovou rekonstrukci akvaparku, projekt zelené páteře města, ale i pokračování práce na tom, aby parkování v Příbrami nebylo hororovým zážitkem. Jsem přesvědčený, že politiku v Příbrami lze dělat slušně a poctivě a prosím vás o vaši podporu. Postavím se za vás.